Čau, zdraví vás Souky a vítám vás u nového videa. Dneska tady máme žebříček nejlepších hráčů, kteří nikdy nevyhráli mistrovství světa. Na začátek chci říct, že se jedná pouze o můj žebříček a chápu, že někomu tam bude některý hráč třeba chybět. Což je naprosto pochopitelný. Ještě chci říct, že do žebříčku nebudu zařazovat hráče z minulého století. Ze začátku vám hráče vždy představím, ale neukážu, abyste mohli tipovat, o koho jde. Pak hráče ukážu, řekneme si o něm pár informací a mezi tím uvidíte krátké video herních činností, ve kterých daný hráč vynikal. Jestli chceš vidět víc žebříčků a fotbalových videí, nezapomeň odebírat náš kanál a klikni na zvoneček, aby ti neuniklo už žádné fotbalové video. Tak jdeme na to. Šesté místo obsadí dlouholetá opora Bayernu Mnichov, která byla v roce 2013 kandidátem na zlatý míč. Pokud ještě nevíte, o koho jde, napovím, že hraje zleva a často si navádí míč na svoji silnější pravou nohu. Ano, je to Frank Ribéry. Tento Francouz se dostal do finále v roce 2006, tam ale Francouzi podlehli po penaltovém rozstřelu Itálii. Ribéry už reprezentační kariéru ukončil a tak tento skvělý dribler pohár pro vítěze mistrovství světa už nikdy nezvedne. Na páté místo jsem zařadil trojici hráčů, která si je podobná. Tři Angličani, tři srdcaři, všichni vyhráli Ligu mistrů, ale s národním týmem se jim nic velkého vyhrát nepodařilo, přestože měli vždy fantastický tým. Ano, hádáte správně. Je to Steven Gerrard, Frank Lampard a John Terry. Gerrard s Lampardem tvořili jednu z nejlepších středových dvojic na světě. Byli to jedni z nejkomplexnějších záložníků historie. Protože byli dobří dozadu, ale dokázali tvořit hru a oba měli vynikající střelu ze střední vzdálenosti. John Terry byl zase přirozený vůdce, jenomže v reprezentaci měl problémy kvůli nevěře a nedokázal přinutit bojovat Anglii bojovat jeden za druhého, jako to dělal v Chelsea. Smutné je, že tato skvělá generace nedošla dále než do čtvrtfinále v roce 2006, kdy vypadli s Portugalskem. K Angličanům by se samozřejmě dalo zařadit ještě několik hráčů, jako například Paul Scholes, Gary Neville, Theo Ferdinand nebo Wayne Rooney. Tento tým podle mého názoru měl na to vyhrát mistrovství světa. Čtvrté místo obsadí brankář, který na jednom mistrovství dokázal udržet 5 čistých kont a jako jediný brankář byl zvolen nejlepším hráčem turnaje. Tušíte, o koho jde? Ještě vám napovím, že to byl obrovský bouřlivák a některé jeho reakce už jsou dnes legendární. Ano, je to Oliver Kahn, dlouholetá opora Bayernu Mnichov, která vyhrála 8x Bundesligu a jednou Ligu mistrů. Kahn v roce 2002 předváděl fantastické výkony, ale na tehdy famózní Brazilce to stejně nestačilo. Tento brankář si ale místo v tomto žebříčku bez pochyby zaslouží. Třetí místo obsadí hráč, který se v mládí věnoval taekwondu a pro mnohé je to fotbalový král nebo bůh. Asi netřeba víc říkat. Ano, je to Zlatan Ibrahimovič. Paradox je, že takový fotbalista jako Ibra se nikdy nedostal ani ze skupiny, ale Zlatan prostě kolem sebe neměl takový tým, který by byl konkurenceschopný. Je obrovská škoda, že nehraje letos, protože Švédsko hraje zatím dobře a uvidíme, jak daleko se dostane. Jeho poslední mistrovství navíc bylo v roce 2006 v Německu. Památná je ale baráž o mistrovství světa v Brazílii 2014. Každý si asi vzpomene na zápas mezi Švédskem a Portugalskem. Ibra odehrál skvělý zápas a vstřelil 2 góly. Bohužel pro něj byl na druhé straně Ronaldo. Vstřelil hattrick, Portugalci vyhráli 3-2 a tak do Brazílie jeli oni. Zlatan je ale bavič a všechno dokáže nějak vysvětlit. My se podíváme na úryvek z našeho dřívějšího videa a na jeho pár legendárních hlášek. Humorem Zlatan oplýval i na mezinárodní scéně. Do baráže o mistrovství světa 2014 byli Švédům vylosováni těžcí Portugalci a reportér poprosil v jednom z rozhovorů Zlatana o drobnou predikci. Zlatan odpověděl dnes již naprosto legendárně. Kdo nakonec postoupí na mistrovství světa? To ví jen Bůh. Je těžké se ho zeptat, odvětil reportér. Ovšem Zlatan na to řekl, proč? Právě stojí před vámi. Švédové však nakonec baráž nezvládli a především díky hattricku Cristiana Ronalda se tak z postupu radovali Portugalci. Zlatan po zápase vzkázal divákům, ať se na fotbalový svátek ani nedívají. Jedno je jisté, na mistrovství světa bez mé účasti nemá cenu se dívat. Když jsem u Zlatana, zmíním ještě několik hráčů, kteří jsou na tom podobně. Myslím to tak, že reprezentují zemi, která nemá dvakrát velkou šanci nikdy mistrovství světa vyhrát. V tomto seznamu tak nesmí chybět určitě Mohamed Salah, který se sice letos na mistrovství světa dostal, ale sám se přesvědčil, že trofej vyhrává tým a sám nikdo nic nedokáže.
Další hráč, kterého můžu zmínit, je Gareth Bale. Přestože velská generace teď není špatná, na letošní mistrovství světa se nekvalifikovali. Dále jsou to útočníci Samuel Eto'o, Andriy Ševčenko a Didier Drogba. Všichni byli oporami svých klubů, ale v reprezentaci nikdy nic velkého na mistrovství nepředvedli. Ještě mě napadá Riyad Mahrez, který reprezentuje Alžírsko a na mistrovství světa se letos také nedostal. Určitě jsem zase na několik hráčů zapomněl, tak když tak pište do komentářů. Druhé místo obsadí pro mnohé jeden z nejlepších obránců historie. Tento italský obránce odehrál za reprezentaci 126 zápasů, dvakrát si odvezl z mistrovství světa medaily, ale nikdy ne zlatou. Oblékal dres AC Milan a dokázal vyhrát 7x Serie A a 5x Ligu mistrů, což je společně s Cristianem Ronaldem nejvíce v historii. Ano, je to Paolo Maldini. Zlatan Ibrahimovic o něm řekl, že je to nejlepší spoluhráč, se kterým kdy hrál. A když něco takového řekne Zlatan, tak to už přece něco znamená. Jeho schopnost odebírat míče a číst soupeře je dodnes obdivuhodná a podle mého názoru v současnosti nikdo nebrání tak dobře, jako bránil právě Maldini. Na mistrovství světa odehrál 23 zápasů, přesto na vytoužený triumf nikdy nedosáhl. Italové se dočkali až v roce 2006, tam už ale Maldini nebyl. Nyní se podíváme na video, jak by měl hrát správný stoper. Maldini uměl zachovat obrovský klid při rozehře, hlavně si všimněte jeho skluzů, kdy ve většině případů čistě odebral míč. Navíc uměl skvěle vyjet a založit akci. Samozřejmě v dnešním fotbale, který se neustále zrychluje, by to měl složitější, ale i tak chci ocenit jeho kvality. A první místo nemůže obsadit jiná dvojice než Cristiano Ronaldo a Lionel Messi. Oba vyhráli snad všechny individuální a klubové trofeje, ale na mezinárodní úrovni se jim to prostě nedaří. Ronaldo alespoň vyhrál Euro v roce 2016, ale Messi na mezinárodní trofej stále čeká a ani letos už žádnou nepřidá. Protože Argentina stejně jako Portugalsko skončila v osmifinále. Poslední roky je na oba vyvíjen obrovský tlak a mají to na těchto turnajích velmi těžké. Ani jeden kolem sebe nemá opravdu top hráče, i když Messi by mohl mít, ale Meza s Perezem jsou přece lepší než Dybala s Aguirrem. Více o Argentině a Portugalsku na tomto mistrovství najdete na našem YouTube, takže pokud vás zajímá, proč vypadla Argentina nebo Portugalsko, stačí se podívat na náš kanál Fotbal Netradičně TV. Ale největší rozdíl mezi nimi je, když vidíte, jak žijí s týmem. Zatímco Ronaldo se snaží svůj tým neustále pozbuzovat a zatleská spoluhráči, přestože dá třeba špatný centr, Messi nedokáže spoluhráče až tak namotivovat, protože to jednoduše nemá v sobě tyhle vůdčí schopnosti. Když hraje Ronaldo, dokáže svým výkonem strhnout celý tým a i když někteří hráči hrají na klubové úrovni průměrně, s Ronaldem v týmu dokáží předvést fantastické výkony. Já tyhle dva mimozemšťany nebudu porovnávat, oba jsou za mě naprosto úžasný a měli bychom si užívat, dokud hrají. Každý má své silnější a slabší stránky, ale v reprezentaci se prostě musím přiklonit k Ronaldovi, který dokáže týmu pomoci jak výkonem, tak psychicky, zatímco Messi především výkonem. Pak tu máme hráče, kteří se na mistrovství ani nikdy nedostali a nemohli si zahrát největší turnaj na světě. Za zmínku stojí Ryan Giggs, který by si to za své výkony a chování na hřišti rozhodně zasloužil. Bohužel neměl takové spoluhráče, aby byl posledek na mistrovství světa reálný. Tím chováním na hřišti myslím to, že za celou svoji kariéru nedostal ani jednu červenou kartu. Pak je tady skupina hráčů, kteří ještě aktivně hrají, ale už nemají zase tolik času na to, aby mohli mistrovství světa vyhrát. Možná poslední šanci letos něčeho velkého dosáhnout má zlatá urugvajská generace vedená Suárezem, Cavanim a Godínem. Pak je to chorvatská parta okolo Modriče, Rakitiče a Mandžukiče. Video dělám ještě před osmifinále s Dánskem, takže pokud vypadnou letos, mistrovství světa pravděpodobně už nikdy nevyhrají. Ale já věřím, že mají už zkušený tým na to, aby přes Dány postoupili dál. Dobrou generaci mělo i Nizozemsko v roce 2010, kde prohráli se Španělskem až ve finále. Mezi tahouny týmu patřili Wesley Sneijder a Arjen Robben. A máme tu poslední skupinu hráčů. A to jsou ti hráči, kteří sice mistrovství nikdy nevyhráli, ale všechno mají před sebou. Ať už je to Hazard nebo De Bruyne z Belgie, Neymar s Coutinhem z Brazílie, nebo Griezmann, Mbappé a Pogba z Francie a spousta dalších skvělých fotbalistů. Ale protože ještě mají šanci, do seznamu jsem je nedával. Jako šanci má samozřejmě Ronaldo i Messi, ale kdo ví, jak to bude vypadat za 4 roky a jestli ještě vůbec budou reprezentovat svoji zemi. A co vy, souhlasíte s mým žebříčkem, nebo byste tam dali úplně jiná jména? Vaše případné návrhy pište do komentářů, já se budu těšit na vaše nápady. A jak byste porovnali Ronaldo s Messim v reprezentaci? Souhlasíte se mnou, nebo na tuto situaci máte jiný názor?
A komu ze současných hráčů nejvíce přejete, aby ještě mistrovství světa vyhrál? To je pro dnešek teda všechno. Jak už jsem říkal, určitě mi spoustu jmen vypadlo a budu se chytat za hlavu, až uvidím vaše komentáře. Ale věřím, že jsem vyjmenoval dost hráčů. Snad se vám můj výběr hráčů líbil a budu se těšit u dalšího videa. Zatím se mějte přesně tak, jak chcete a užívejte života. Čau čau.